Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Několik maďarských umělců připravilo svůj projekt, v rámci kterého chtěli vystoupit ze svých běžných životů. Galerie Klatovy Klenová otevřela novou expozici. Ta se nachází v budově Sýpky. Jedná se o výstavu maďarských výtvarníků. Druhá výstava je v prvním patře zámku a je to výstava ke stému výročí úmrtí France Kafky s názvem Zámek. Třetí výstavou je výstava v Purkrabství hradu Klenová a je to výstava multimediální umělkyně Filip Primus. Dnešní první výstava má název Mat, což se dá česky přeložit jako bláto nebo bahno, a je společnou prací pěti maďarských umělců, kteří spolu tvoří již 15 let pod názvem We Didn't Do It Crew, což se dá volně přeložit jako To jsme nebyli my, nebo To jsme neudělali my. Jimi členy jsou Petr Bátory, János Brückner, Maté Filler a další dva, Otto Sabo a Márton Emil Kott, kteří zde bohužel nemohou být. Umělci v úvodním textu výstavy píší, že měli potřebu vystoupit ze svých běžných životů. Nevěděli proč ani co přesně by se mělo stát, ale pak sama příroda jim poskytla odpověď. A tak vznikl charakter, jejich společné alter ego, Mad Boy. Ten se stává průvodcem v různých příbězích a dějích prostřednictvím fotografií, soch, instalací a videí, která můžete shlédnout ve všech třech patrech Sýpky až do začátku září. V průběhu léta mezi červencem a srpnem vyjde katalog, který budeme křtít za osobní účasti autorů. A na výstavě je také k vidění jako jeden exponát autorský kalendář, který si můžete zakoupit v pokladně galerie. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.